Takže zrašujeme, dneska tady máme další halloweenský speciálek samozřejmě. Máme tady 31.10. dneska a po 2 měsících nevydávání videí jsem se rozhodl, že dneska natočím samozřejmě to událost, něco teda, nějakou hororovku a každý rok předošlý. Takže to tu máme, kdyby, že vidíš. Setup tu mám kvůli jedné fiepary dyni. To píče. Tak jde. No a dnešná hororovečka je Mist. Sává dnešná hororovka. Takže si zapálíme svíčku. Šmáro, to je... To je světlo. Tak, a jdeme na to. Dobre, takže toto je menu. Já vysvětlím tu hru tu. Takže vlastně čítal jsem na Steamě, že toto vlastně je o tom, že jdeme po nějakém lesi či co. A ztratíme se v lesi, ale všade okolo nás je mlha. A musíme prostě se o toto dostat. To je celé. Takže asi tak tu máme settingy, nemá to savey. No, o tým je vlastná hra, tak to zkrátke. Jak vidím, hrajeme tady z nějakého Peťu traktoristu. Máme tady traktůr krásný a jdeme si desík do Rici. Enter the mist. Jdeme do mlhy. Jdeme na to. Takže, tady už jsme, hrajeme, nemůžeme to teda ovládat. A už desi jsme. Můžeme to řídit? Já vlastně to mám začát řídit, aha. Tak asi začne ta hra. Jož, už má vlastně se rozděl. Má tu aj radit. A Eneas, to developer. Tak paráda. Zkouš to nabůrám do stromu. To nesilo dobré. No už mi do piče. Some instruments to fix the tractor. Co to nějaký kufer je alebo něco? Čekaj, já se rozčulem už. Ta hra je jeblá. Odkud mám vytáhnout zrytí? Jo, já to tutoriál, ale to seru. Tak ale hej, co to jsou za hry, ty vole. To prostě co jsou za sračky, kámo. To jim to netočí, chápeš? No mám to! Ne, nezišlo, ty kurvo. No co spravíš, prosím tě. Paráda. Nechám se tady otevřít, kebyže něco. Zjistil jsem, že prostě budeme kráčet rovno, hotovo. A tak začne hra. Jakože to jsme měli pobrat, ty idioti. Já tam jakože opravit, vidíš? Kurva. Toto je sračka, tak nikomu napadnu toto, kámo. Tak a čo budeme si pokračovat? Je to hororovka tak na 20 minut. Takže, tak. A, už jsou nějaké pavrlajny. Už nejde sem. Ok, je tu nějaký barák. Konečně se nějaká dostávám. Něco po rusky a čísla nějaké raje. Co se to hučí? To bude něco za dílo teda. To je něco čistě po rusky, kámo, všecko. Toto je jaký opustěný barák tady, hej. Rádio, lab, scroll, change the chatter, use the to lower sensitivity, cabin, radio, tever. A, def, jakže def? Jím na def? Cabin, daj cabina. 6,2. No co? Mám volat? Co tu je? Pojistky se spálily. Okej. Jaj, ne! To takto, he, tu je toto rádio. A podle toho mám najít tu onu, vidíš to? Je tam ukazuješ jak blízko od toho sem. No už tu hru chápu. Já jsem čekal, že tady zase nějaký signál chytem, alebo co to takto. Aha, tak to je super, hej. Už se blížím. Už je 40 metrů. Tu jsou zase nějaké powerliny, nějaké dráty. Nějaký baráček, nějaký domeček. Pojďme, co tu máme, autíčko. Ty pičo. Ukrajinská značka, tuším, hej. Takže to je v Ukrajině, na Ukrajině, takže to není v Rusku, jasné, je to byla azbuka, už to celé dává zmysel. Nějaký veterán tu je. Teda se uzavříte. Vy se o to je vyfocil. Protože má stěkat je bůda. Latrína, no, co si je? A? Shotgun round. Co si? Dáme, no to shotguny. To je zavříte. To je co je? Vasil, please leave the car here and follow the power lines to find me. Vasil? Gosh, drivy. Follow the power lines.
Nikde nevedu, iba tady to vedu, Powerliny. Takže jdeme tady to. Okej, doufám, že co najdeme. Něco tu je. Kytáboráček iba. To nic. Jdíme sem. Hej, ale šel jsem zas tady. Čuješ? Co tady mám robit? Takže je ten baráček vlastně pro tých, co našli barák z kůrej. Já jsem našel toto z kůrej. Dobré, tak zkusme něco jinšího. Zkusme Radio Tower. Ale ne, toto radio, ne, toto je Water Tower vlastně, debil, no. To, čo mi právěl. Takže Radio Tower 215. Jako ta... Už něco je hraje. Už něco vyhrává, čuje, počúvaj, hraje na to. Celá 5. No to je napísané ten lístek. A to nedá celá 5, to jde iba podla. Tak to je 50. Tak, jdeme tam. Jaké hity? Čuješ? Nějaký jazz. Ale nevytáhnu ta čipsa. Máme koník. Už přestalo hrát si. To je rici. A už hraju zas. A už jsem tu. Už jdu, hej. Co jdeme čekat tady? Shotguna. Let's go. Konečně cicho. Což má laser, to má ta shotgunka, je na to. Toto nevím, co je. Tady. Ale to jako shotguna. Což má sněží, tuším. Tak poletuje. Tak se chumelí. O, tu co si je. Cigaretky. Kabino, jdeme zpátky. Seper si nějaký špak, ten teď už ještě zapálený. No dobré. Teda, proč nespane ten hůtač? Dobré, dobré. Kabina. Jdeme zpátky do kabiny. Aha, tak co to ne. Tohle je kabin. Kabina 206. 206,2. Neboj se, už se returnujem. Ještě 300 metrů, čuješ. A už to začíná být. Do rici. Tady je jumpscare, ne určitě. Kabin 206,2. Mám. Tum, tum. Hej, už začíná. Ty kalka, už začíná, hej. Ještě ta atmosférka. Ten atmosféra. Tu je tato sračka. Jdu tam. Ještě dál dále. To gechem. No way, honče, suvaž to terénci, to se hrát mi on the place, bude... To co je? Nějaká vzpomínka? Okej, vyprávěl jsem nějaké vzpomínky. To desin zase, nějaké dzedzině. Grandfather zvě... Ah, takže jeho dzeda tu býval. Joj. A tu zase jsem. Dobrá si jeho škola. No matter where it went. So I woke up, I could never let go of the past. Jsem si shotgun určí. Nothing really remembered about my childhood. Jo, doprava. Nic jsem si nepamatoval, jsem mládí. Alebo něco. Takže Blake, it's like my whole life. Silent in me, takže jeho, takže to je o jeho živoce. Že jeho život je celý v mlhe. Že si nic nepamětá, prostě nic nevidí. O také nějaká toto poezie, já to všichni. Čuješ. To je nějaké náměstí asi. To už zase je. Mám ho střelit? To je asi on. Pytaj. Who are you? Where am I? What happening?
Kde jsem, Brici? Pověš mi něco? Já tě ustřelím. Ale proč jsem to spravil? Proč? Teda co? Byl život taky špatný asi. Hey, I'm out here. Počkej, právě, že jsi se zabil, alebo něco. Zapotal jsem, že jak dlouho už jsem tady. Was there anything before all of that? What's this place? Co to je za místo? Člověče, já nevím, tež. 3 bodky daj. You won't get anything from me. Že jdi preč, když se ho nedostaneš. Zavři tu sračku, lebo mě tu rozkoušet tento. Divný. Please, I need your help, code. Pošle mu ropeklíčka. Termes, please, I need your help, daj. Leba fakt já nevím, co to tady jde sem v chillu. Zase začal teleportovat či co na místa. Tak na tom hra toto, kámo. Prostě když po lesi zrazu nic nenáměstí, hej. My dále? A, co si je? Jdu sem. Třeba, že pokračuje. A. To co? Okej, okay, prostě budem kráčet stále. Já, možná to asi nemám jít, možná jako je z mapy, alebo něco. Alebo já nevím, kámo. To mě si obrátilo, že? Jeden zpátky. No, tam ještě jsem asi neměl jít. Není co na tady čarovit. Má se vyprávat s tímto útočem? No co povíš už? I can get out. Can't. Ještě to zkus. Já nejak tě mám pomoct. Ztracený případ. Enough, let's talk like human beings. Jak lidé. Pomoc mi. Pomož mi. Kebyže len můžem. Já si myslím, že jsi tady navždycky. Ale ty nemůžeš být reálný, že? Ty nemůžeš existovat, či co? Že já jsem reálný. Dám ti otázku a musíš ju odpovídat úprimně. Chápeš, co tady děje? Víš, co se stane po našem dialogu? No nevím, co stane po našem dialogu, ty hůteču. Divný. No, how should I... Yes, no nevím. Co kůžem, yes. Okay. Just tell me what you need, what's I need to get out of here, I want to go home. Sweet dom. Co myslíš o táto? Out of this park and out of this forest, I remember coming here by car and it broke down. To byl traktor, ty car. And it broke down, I don't know how I ended up here. A prosíš o do lesa, ty co se znudil? A další, co? Nepomoženci. Takže další, asi nejsem jediný, kam se tady ztratil. Dobre, prostě běž a zkus se vzpomenout, jak se sem dostal. Ale... The garage, a pozor, I remember having tools, aha! Že má nějaké nárazy. Nárazy. Jasné. Pokud se ti podarí utéct, tak můžeš, ne. Ještě něco použít. What? I want to know how it... What's going on? Co se děje? Forget about it. Zapomeň to. It's better for you. Dobre. Už se soustředil na tvůj cíl. Zas 3 bodky. Já se asi shotgunu na něho. Až mi spavíš? Mám ho zastřelit už alebo něco? Co se tam je to asi laser? Fakt si nikde, alebo co? No už nemůžu robit nic cíl, preč? Mám jít jen tam, odkud jsem došel, alebo mám jít nějakou jinou cestu. Nevím, já jdu odkud jsem došel. Tam než se tady ztratím. Nevidím ani na krok, však je to míst preca. Je to sedí ten podivín. Odkud jsem došel, tuším, či ne? Jo. Můžeme se zase vrátit. Doufám, že ne. Nejít stará projekce. To něčím, co vrátilo, alebo... Nebo prestal hudba, jakože. To mi vrátilo. Či nevrátilo? To jde zase sem, on už tu není ten huteč. On už tu není. To je zmizel. Co to je za sucho, kámo? Zkusím někam jít. To co je? Co si stupňuje? Co je za zvuk? A! To co je? Ha! Zpátky tu. Vasil. Nít. Ano. Pochopitelné. Kovinky. A? Jsem vnitř? Je to vypínač alebo něco? Jako já to nic nevidím, kámo.
No. Lampa. Lampu zeber. Na karoserní lampa nefunguje. Ej, boha jeho. Kámo, nefunguje ta ona. To co je? Jsou nějaké oči. Všade okolo? Shotgunu, shotgunu. Shotgunu! Oven? A já ne, to nevidím. Shotgun. You won't die, we can't hurt you. Já ho zastřelím. Kdo tu je? My head. Vidíte ho méně a méně, jako ale. Dvera, to jsou dvera. No už nic. Dev? A je to pryč. Hotovo. No, tak to nebylo úplně nejlepší. Kápali jsme teda. Ale ukáž, mě zajímá, jak to tento koko dohrál. On prostě išel. A zrazu prostě skončil to video. Beast Steam Gameplay Free Games. A lajky to má, snaž. Tak asi nic. Dobré, to byla to taková atmosférůvka. Dobrá. A tak, umím se do švíra. Doufám, že zajtra. 1. novembra se natočí Minecraft. Tak, čus.